Začátkem října 2023 jsme rozběhli první stavební práce na projektu D1 PHS Formanská. Po geodetickém vytýčení jsme začali s výkopovými pracemi podél dálničního tělesa, kde měla stát 928 metrů dlouhá mobilní protihluková stěna. Na vzdálenější straně od komunikace jsme museli provést v celé délce PHS záporové pažení, které bylo postupně beraněno. Záporové pažení se skládá z ocelových sloupků HEP 140 a ocelových pásnic. Důvodem bylo dosažení požadované únosnosti podloží pro podkladní panely, na kterých byla celá stěna osazena. Na celém úseku probíhalo současně vícero prací najednou. Důležité bylo, že vše probíhalo dle stanoveného časového harmonogramu. Jednou z posledních činností, kterou jsme museli udělat, byla finální instalace mobilní protihlukové stěny. O to se postarali 250-tunové jeřáby, které postupně montovaly mezi ocelové sloupy jeden akustický panel za druhým. V průběhu jednoho týdne bylo úspěšně osazeno 952 kusů těchto panelů. 30. prosince 2023 v ranních hodinách byl tento úsek na D1 před Prahou uveden do plného provozu bez omezení. A jsem rád, že jsme vše zvládli v nepřízni počasí, která nás provázela po dobu výstavby a vše jsme předali v požadovaném termínu. Moc rád bych poděkoval všem, co se podíleli na této stavbě. Moc děkujeme.